Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa na hru Foundation a dneska se nám naše městečko krásně rozrostlo. Upgradely se nám domečky, trošku jsem to tady vylepšil, máme tady ploty, máme tady nějaké květiny, tady máme, ježiš, já jsem totiž klikl úplně, postav to sem, říkám, to nefunguje, tak jsem začal klikat, proč to nefunguje, no tak dobře, tak já to tady dovolením zbourám tady tohle, tady je tak 7 na sobě, ale to vůbec nevadí. V každém případě daří se nám krásně, trošku jsme začali expandovat, no a dneska se podíváme na dobu železnou, ne, my to dneska stihneme, jo. Protože to je poměrně mocný cíl, ale určitě se pokusíme to nějakým způsobem dát dohromady. V první řadě postavíme lesohlava. Kde je nějaký lesohlav? Počkej, well, warehouse, wooden gate, jsem forester camp. Přesně tak. Mám za to, že ho nikde tady nemáme. Zatím. A tady tohle je, dámy a pánové, lesník. Lesník. Lesníkovitý. Tak, to hodíme někam sem. A ten nám bude zasazovat, protože v tenhle moment jako asi tušíte, že tady tenhle progres je poměrně k ničemu, protože my tady úplně neuvěřitelným způsobem vykácíme všechno, co potřebujeme. A že toho budeme potřebovat. Totiž, abyste se podívali na železo, budete potřebovat nejdříve nějakého. Počkej, tak začneme tady. Nejdříve budeme potřebovat nějaké uhlí, jo, které my musíme umístit. Já myslím, že se dělá uhlí, se teda to chápu správně. Produkuje dřevo, to říká. A uhlí. Já hádám, že to teda jako bere, jako že to bude charcoal, což znamená, že vezmeš uhlí a za nepřístupu kyslíku vytvoříš, teda vezmeš dřevo a za pálení nepřístupu vytvoříš uhlí. Klasika. Potom máme kováře, který začne dělat tools v uhlí a železo a potřebujeme železo, které to. A pak potřebujeme železný důl, který budeme muset umístit někde tady. Přesně tak. Tam je teda zóna, kterou jsme si. Tady nikde jinde není žádná jiná. Takže my si odemkneme další lokaci, jestli to nám teda dovolí. Bude to stát. Mnogo, ale to nevadí. No a teďka pomocí těchto peněz, ono se to takhle rychle jako zase vrátilo, ty peníze, protože v tenhle moment my prodáváme ten chleba, je to dobrý. Zase jsem nesplnil quest kruci práce, ale dobrá zpráva je, že pokud tady přijde obchodník, tak by měl nakoupit 10. Kam jdeš? Wants to buy 10 triček, kam jdeš? Ty ses ani nezastavil. Já jsem totiž nenastavil, že chci koupit trička. Krucifix. On je to stejná ikonka. Dobře, necháme si toho tak 30, jo. Necháme, no tak 20, to bude podle mě bohatě stačit. A zbytek ten obchodník může teda prodávat. Tady máme tools, ty si necháme, dřevo, to si necháme a tak dále. Cool, tak to nevyšlo, to úplně prošel, jak kdyby jsme tady nic nedělali. Jako kdybych se tady ani nesnažil. Takže my musíme aktuálně podět, že máme zase 300 goldů, jo, jde to úplně krásně. Další obchodník, co chceš ty? Ty jsi ten smradlavý obchodník, ten starý obchodník. My jsme totiž odemkli nového obchodníka, jo. Pak potřebujeme 1000 goldů. Jak se vůbec dá? Proč jsem zase failnul, on mě úplně nesnáší. Ale ne, že bych udělal něco hrozného, já vždycky naslibuju, jo. Já nevím přesně, jak jim to donést. Jak bychom mohli získat větší kapacitu goldu? Já jsem měl za to, že se tady kupuješ ten, tu vilku, ale krucifix, když mě nesnáší, no jako já se mi nedivím, jo. To je jedno. Takže, tady postavíme důl. Postavíme tady, takhle, iron mine. No, postavíme někam sem. Plus minus teda tady někde. Tady totiž bude ostrava, dámy a pánové. Tady se bude žít neuvěřitelně. Tady máme rezidenční zónu. Já vím, že tady moc lidí nebude chtít žít, jo, ale přesto to tady tak jen tak stejně nasolím. Další dva dělníci. Maria, my nebudeme mít vůbec místo na chvilku. Na chvilku vůbec nebude místo Andos. Tak, tady assigneme nějakého dělníka. Tomas bude náš hippie, který tady bude sázet tromy. Nic proti nikomu, ale ten tady bude vysloveně skákat po poli s květinama. A v ten moment tady máme teda iron mine, my potřebujeme udělat, tady je les, jo, který taky můžeme poměrně vykácet. A když říkám poměrně, tak myslím hojně. Možná ještě koupíme jedno teritorium, tady tohle. Zas drahé jak čert, ale tak pořád tomu věřím. No a teďka teda koupíme, teda až se nám zase vrátí peníze, tak koupíme. Počkej, ale ono teoreticky tady je ten dřevorub, a to je jedno. Tady bude dřevorubač, takzvaný, lumberkem. Tady se bude dřevit. Ať to mají poblíž, jo. Pak tady dáme samozřejmě warehouse, bez skladiště se tady moc daleko nedostaneme. A následně teda dáme coal hut, kde budeme dělat uhlí pomocí následných věcí. No a pak ve finále uděláme kováře, který tyhle všechny věci spojí do jedné krásné. Jak to, že mám minus 200? Boha, já jsem nás nakupoval, co? To je v cajku. Co se to tady? Jo, to je. No, to jsou divné kitky teda. Co jsi to zasadil? To je nějaký Pokémon, ne? Proč se to hýbe takhle? Okej, okay, no, proč ne?
Tak, zase máme 500 peněz, to je kouzelný. No a tady teda máme de facto všechno. Vidíte, už tady dokonce lidi říkají, ale já tady budu bydlet, tady je to vlastně strašně cool. Tak, koupíš ode mě, co ty seš zač? Ty chceš, ano, tenhle koupí trička, máme 120 a ten jich koupí 10 a vlnu. Možná bychom taky mohli prodat vlnu, protože jako hádám, že té vlny taky bude celkem dost. Protože jako tady toho pořád spotřebováme, víte co, tady bude stačit jeden, Oliver tady nebude už pracovat. A teďka zmizí 10 triček, dějte na to. Švih s nima pryč, 500 goldů, zase maximum, kruci práce. Furt, já jsem úplně zapomněl, jak se posílají, počkej, co si můžeme odknout tady, zdi. Koupíme si tady keep, nice. No nic, tak budeme utrácet, co to je? Outpost, that will be a better campaign, the leech, prime for, jasnačka. Co to mi dá? 50 lahviček. Já nechci... Teďka nebudeme stavět, teďka nechci tady válčit, proha. Nemám ještě základní suroviny zařízené. Trošku jim to tady jako upgradeneme, ne? Tady dáme nějakou, nějaký plotík zase. Ať to taky vypadá, kruci práce, tady to bude vypadat příšerně. Bude takový smutný, tak nějaký. No jasně, ty vek. Do dolů půjdeme skrz takovéhle kretinky. Fontána, stojí 500, to je strašný. Tak, nádhera. Tohle mělo být OK. A už tady staví lidi nějaké domečky, protože cítí ten potenciál. Můžeme dát i tady na, jako na kopec, tyjo, kdybyš tam chtěl kousat na kopec, si piš, to bude úplně lukrativní zóna, dál už to nejde. Jo, protože tam je konec zóny, jasný, OK. Máme tady další borůvkový keř, což znamená, postavíme tady gathering hut. Tady mezi stromky, ne, počkej, posledně to blíže, to nemají daleko. To má tady někde. Skrz pole snad dnes, na to půjde nějak hezky. A tady se teda bude sbírat, ať máme další typ jídla. No a tady se staví, tady se krásně staví, tady se připravuje, tady se kope. Všecko dobrý, dva další dělníci, no tak to fakt nevím, kde chcete bydlet, pánové, v tenhle moment. U oveček se vám snad líbit bude. Tady jsme mohli taky udělat nějakou rezidenční zónu, co? Tady u mlýna. Já vím, že to asi není ta nejlukrativnější pozice, jo, ale ten výhled, halo, na vodu. To jako, já bych do toho nejspíš šel. Máme 500 peněz, koupíme fontánu, já potřebuju fontánu. Jestli nebudeme mít fontánu. Počkej, dáme, no do prostřed města asi neře. Ale jo, jako nějaké náměstíčko bychom tady mohli udělat. To se bude stavět? Ježíš, to je drahý. Počkej, tak to pozastavím s dovolením. Teďka jsou důležitější věci, které tady musíme dělat, nějakou smradlovou fontánu, mě nezajímá. Železný důl je hotov. Fantazie, tak tady nasolíme nějaké dělníky. Kolik jich tady bude? Tak tři dáme, Henry, Herman a Julian, no ta nám teda nesedí. Henry, Herman a Hermoslav, to by měla být úplně evoluce, Pokémon. A zase jsme u těch Pokémon, co to dneska je? Co to dneska je? Tak, tady se začínají stavit domečky, fakt jo, vy tady chcete bydlet, no tak to čumím teda, ale to je dobré, aspoň to nebudete mít daleko do práce. Pacha na to, nesžerte mi tohle. Máme hotový Lumbermill, tak tady dáme Jamese a Victory, ti budou tady těžit a schovávat to tady do skladu. Potřebujeme Shooteros, měli bychom mít hromadu, doslova hromadu. A pak tady bychom měli dostavit tu budku, kde se budou zase sbírat další borůvky. A to by bylo naprosto fantastický. To tady zasazuje, dějte se na to. Rozšiřuje jak nákazu, jako Warcraftu trojce. Fajn, máme tady skladiště, co znamená, dáme tady zase nějakého cápka, který tady pracuje. Tady budete přijímat dřevo, tady budete přijímat uhlí a tady budete přijímat iron ore. Tak, myslím, že tohle bude zatím stačit a potom možná tady dáme i to železo. Ať to máme takovéhle pracovní, víte co, ať tím nechodí daleko, to je otrava. Takzvaný poison. Tak, co máme? 23, děláte si srandu, kolik se toho vytěžili. Ty brďo. Oh my god, co jsem to udělal? Vidíte to? Tady je země, nezemě. Můžete jít. Oh můj bože, to je tělo. Tak počkej, podíváme se, jestli tady není nějaký skrytej, no tak se nepodíváme, jestli není skrytej, cool. Mně se líbí, jak se prostě podíváte tady z kopce a vidíte miliardu ovcí. Když se podíváte z kopce, uvidíte ovce. To není náhoda. Říkám, já bych chtěl jít zase pod tady tohle. Čumte na to. To ne, že jsme tu hru rozbili, ona nám se ani nesnažila v tom zabránit. Tak tady ke stromečky, nice, to všechno vytěžíme, potom jak Saruman. A už to tady těží úplně, ale kluci, já jsem to teďka vysázel, nezabijte ty stromky. Ticho. Jak on se jmenoval? Oliver? Ne. Tomas, Tomas se jmenoval. Tomas blbý teda. Ježíš, já jsem jim tady nedal, tak já jsem trouba. Já jsem jim tady nedal tu extrakci. Tady koupil tohle, tady to těžte, nechoďte kamkoliv jinam, chudák Tomas. Počkej, ale tak chudákovi Tomasovi to asi nekrájejte tady, ne? Já jsem mu to, ať to tady vysází, krucifix. To nikdy nevyroste. Tomas z toho bude mít pak depku, že mu to vždycky kradem.
Tak, road sign hotovo. Tak to nebyla to úplně nejdůležitější budova tady, ale OK. Jde, už jedou, už jedou. Už jen ty orky a jsme ready. Tak, fajn. Postavíme Iron Smeltera, který nám bude z železa dělat cihličky. Postavíme ho tady, taky celkem drahá záležitost, ale tak jako. Já věřím, že to z dlouhodobého hlediska vyplatí. Tady paní bydlí v domečku, který si bohužel musí představit, to je taková depka zase, ale zase tak by moc by to vadit nemělo. Dobrá zpráva je, že pak už jenom kováře a jsme de facto ready. Akorát ti dělníci to mají jako daleko do města. To jako já chápu, že je poměrně taková bídná záležitost. A hele, tady někdo staví dům! Co za blázna! S tím já zase souhlasím úplně. Maminko, tak tady budeme jednou bydlet. Jo, tak to si ani neumím představit. Já vidím, vypadáš tak, holka, vypadáš tak. Tak, Gwinnett, naše pracovnice, přináší 10 nástrojů a budeme mít teda uhloslava, který nám bude dělat veškeré uhlí, které potřebujeme. Já myslím, že to je skvělý. Dějte, jak jde, dějte, jak jde, dějte, jak jde. Už jde, už jde. 10 nástrojů. Teďka do toho 300krát ťukne. Tady staví nějaký děj, tady staví nějaký další aparátus na to uhlí. Nechoď, ty vole, ťukni do toho dvakrát, ježiši, no nic, no. A taky trošku nechápu ten inventář, jo, dějte se, tady píše 43. Vy jste si možná mysleli, že máte 43, ale když se na takhle podíváš, tak máš 3 rezervované, 4 v téhle budově. A toto ale máš vlastně 2. No tak, co to jako je? To nějaký IQ test? To si mám jako vymyslet, co se děje? Jděte se, dáme panové, naše ostrava jede. Máme tady další, tak to je skvělý. Kolhat. No a teď tady budeme dělat uhloslav. Uhlí jak drak, dáme 2. Protože, anebo 3, protože budeme pak potřebovat, aby jsme měli uhlí na více na místech. A tady se tady bude podorukovat uhlí. Oni tady budou bydlet lidi, takže by to teoreticky neměli mít zas tak daleko, jo? Tak je, už jede. Už jede, bere dřevo a pálí to dřevo a z jednoho dřeva udělá, teda okej, ze 3 dřev, ne, možná. Z kolika dřev uděláte to? Okej, tak ze 4 nebo to bylo z 5? Tu budeme potřebovat hromadu uhlí teda. Budeme potřebovat hromadu uhlí. Smelter teda bude stavěn velmi brzy. Máme prkna? Já zase nevím, máme nebo nemáme? No asi jo. Kámen máme a nástroje taky máme, dobrý. Tak kolik jsme to vyprodukovali aktuálně? Máme 50 železa, železného kamene. Tady máme další 93, tam myslím, že teďka můžeme trošku povolit s tou prací, tady budeme potřebovat tolik. Máme 28 uhlí, super. Dřevo se nám teda nějakým způsobem tady ukládá, ale vždycky se krade. No a potom za malý moment dokončíme nahoře tady pána Smeltera, kdy Gwinnett donese shooter. Potom donese nějaké nástroje a budeme pomocí železa a uhlí dělat cihličky. A z cihliček nakonec uděláme meče, které jsou drahé jak čer. Myslím, že přímo jeden meč za 50, jo. To je drastický deal. To se mi teda velice líbí. Akorát musím přijít na to, jak zvýšit. Já si to potom vygooglím, to se nebojte. Ale já se podívám, jak zvýšit tu kapacitu. A hlavně jak plnit ty úkoly, protože tyhle mě úplně nesnáší. A dámy a pánové, už se nám to blíží do finále. Gwinnett donesla 10 nástrojů a teďka do toho maže svou paličkou, co jí život stačí. A aktuálně Iron Smelter je hotov za 40 let, protože právě teďka odešla. Tak si to necháme na jindy. 3, 2, 1, šťastný nový rok, konečně, takže Henry a Agnes tady budou pracovat a vytvářeli za pomocí uhlí a železa železné cíličky, dámy a pánové, no a to je naprosto fantastické, protože v tenhle moment jsme ready, jsme více než ready a máme možnost dělat hromadu věcí. Já se pak musím podívat, protože jako dítě zase nám dochází obilí, a já si říkám, proč, máme malo ovcí? Nezvládá tady dělat ovce? Nestíháme to zpracovávat, nebo nestíháme šít ty trička? Holy shit, to uvidíme. Dobrá zpráva je, že aktuálně teda smeltíme a měli bychom mít první cíličku zhruba někdy. Teď! První železo, dámy a pánové, a to znamená, že budeme moct vyrobit meče. A jestli jsem to teda pochopil, tak v rámci endgameu by tady měla být i nějaká válka, nebo nějaké bojování. Nemám tušení, jak to vypadá zatím, že jsem tam samozřejmě nebyl. Ale to je dobré, protože pak už nám chybí teda postavit jenom kovář, kterého de facto tady můžeme jako plácnout, jo, nás tak drahý nebude. To je pěkné, jo, je to taková pěkná chatka. By se mi líbilo.
Černá střecha, kouzelné. A pak budeme teda vyrábět ty věci. A tak to už to jako to už je takový detail. Teďka máme ty důležité věci. Dámy a pánové, pokud se vám hra Foundation líbí, tak definitivně nezapomeňte vyjádřit svůj názor, protože jde o vás. No a já doufám, že se vám dnešní video líbilo a taky doufám, že se brzy uvidíme i u dalšího videa. Zatím se mějte a čus.